V roce 1944 visel na stěně pokoje jednoho pražského bytu portrét 16-letého chlapce v uniformě hotelového číšníka. Byla noc z 8. na 9. dubna. Díval na ten obraz a štěkal si půl hodiny. Nemohli ho vůbec utišit. Chlapec na obraze se jmenoval Josef Kincl. V té době mu už bylo 25 let a byl vojákem Československé západní armády v Anglii. Právě tu noc se skočil jako parašutista skupiny Čolk, kterou londýnské ústředí vyslalo na území protektorátu Čechy a Morava s úkolem organizovat ilegální odbojové hnutí. Já jsem se to zvěděl hned po válce, když jsem přišel zpátky k rodině, tak mě otec ptal se mě, co se mně stalo, nebo kde jsem byl toho 9. dubna 1944 o půlnoci. Jsem se tomu nechtěl ani věřit, protože to právě byl okamžik, když jsme přistáli. To bylo, já bych řekl, takových 10 minut po 12. Tehdy se rozeběhly první sekundy životní epizody čtyř mužů, kteří ještě nemohli tušit, že prohrají svůj osamělý boj a do víru tragických událostí strhnou i své budoucí statečné spolupracovníky a jejich rodiny. V této době to už byl téměř rok, co československá exilová vláda v Londýně ztratila radiové spojení s okupovanou vlastí. My jsme byli taky jedna z těch prvních skupin, která opět měla navázat to spojení. Bohužel jsme navázali, ale no, nikomu to nepomohlo. Tu noc se skočily v rámci třetí vlny speciálních operací na naše území dvě skupiny. Jako první byla vysazena těsně před půlnocí u Všetat nedaleko Kladna dvoučlenná paraskupina Sulfur a o chvíli později se skočila skupina Čolk u Větrova nedaleko Kamíku nad Vltavou. Tvořili ji čtyři muži. Velitel nadporučík Bohumil Bednařík, 32 let, rotný Vladimír Hauptvogel, 30 let, rotný František Nedělka, radiotelegrafista, 30 let a četař Josef Kincl, 25 let. Výsadek se zdařil nezvykle hladce. I hned po seskoku se všichni členové skupiny sešli i s kompletním a nepoškozeným materiálem. Tak příznivý začátek na domácí půdě měla málo která z tajných operací. Paraskupina byla vybavena vysílačkou a radiomajákem Jurika pro navádění letadel, protože jejím úkolem bylo pomocí radiového spojení s Londýnem zajistit příjem zbraní i dalších skupin a později zorganizovat ve svém prostoru ozbrojené povstání. Parašutisté hodili padáky a kombinézy zatížené kameny do Vltavy nad jezem u Šefrovny a tak jejich výsadek zůstal utajen. Ve 2 hodiny ráno jsme vyšli na cestu, měli jsme na sobě ty, teda byli jsme oblečeni normálně, měli jsme sebou ty brašny a kufr s Jurikou a s vysílačkou, no a šli jsme a najednou jsme si toho ani nevšimli, ale jeli dva policajti na kole. A najednou nás viděli. Co tam děláte? Pojďte sem. Bednařík, který byl náš velitel, šel k ním. Parašutisté byli z Londýna vybaveni falešnými legitimacemi. Ty však měli nápadný nedostatek. Chyběl v nich přetisk úředním razítkem na fotografii. Co jste zač? Velitel Bohumil Bednařík se rozhodl riskovat a využít moment překvapení. Tak on jim řekl, pojďte se, my jsme parašutisti, tam mám tři kamarády, jo, za mnou, ty to mají už namířený a to víte, že byste smrti jako se nevyhnuli. No tak se říkali, Ježíš Mariánku, co z toho bude a tak dále. No, my jsme říkali, no to bude, to záleží na vás, my kecat nebudeme, záleží to na vás. Věřte.
No tak opravdu teda, chovali se opravdu čestně. Tentokrát ještě parašutistům přálo štěstí. Nyní však stáli před rizikovým krokem. Museli navázat kontakt na některé ze záchytných adres, které dostali v Londýně. Adresy je vedly do obcí na jih od Příbrami, do Chraštiček ke statkáři Větrovskému a do Zalužan ke statkáři Biskupovi. A tady vyšel na jeho první nečekaný problém. Jeden adresát byl již 2 roky mrtev a další je odmítl přijmout. Byli prověřený tady v Londýně, říkali, to jsou 100% Češi a tak dále a ty vám pomůžou. A já nevím, co ještě. Ty vůbec zavřeli dveře a nechtěli s náma vůbec mluvit. Tak jsme byli taky v území, který jsme ani dobře neznali a ty lidi ještě méně. Příčinou, proč adresy selhaly, bylo mimo jiné zřejmě to, že londýnské ústředí nemělo rok spojení s domovem a proto nemohlo poskytnout aktuálně prověřené adresy. Po několika neúspěšných pokusech navázat kontakt se parašutisté rozdělili na 2 dvojice a vydali se hledat pomoc naslepo v okolních vesnicích, s tím, že se za několik dní opět sejdou. Říkali jsme, že jsme utečenci z Německa, že jsme tam byli na práci, že se nám podařilo utíct, no a aby nám dali trošku něčeho najíst. No. Parašutisté se tak dostali do situace, na kterou nebyli v Anglii dostatečně připraveni. Psychicky i fyzicky vyčerpaní marně hledali pomoc, prosili o jídlo u neznámých lidí, naráželi na jejich strach a vystavovali se tak nebezpečí, že je někdo udá. Usměli to začít tak chodit od jedné chalupy k druhé a ťukat a jo, no ale samozřejmě my jsme spoustu lidí jenom otevřelo taky, jenom se nás podívali a hned to honem zavřeli. Člověk se nemohl divit taky, měli děti jo, a no, spoustu věcí. No. Za pomoc nepřátelským agentům vyhrožovalo gestapo smrtí. Lidé se také obávali možných provokací. Bez ochotných spolupracovníků však parašutisté nemohli ani navázat kontakt s Londýnem, protože jejich vysílačka byla závislá na elektrické síti. Po několika dnech přebývání v lesích, v zimě a v dešti se velitel Bednařík a četař Kincel dostali ke vsi pod Holušice, kde chtěli opět prosit o pomoc. Vyhlédli si největší dům. Bydlel v něm kameník Josef Konta s manželkou, starými rodiči a 2 dětmi. Zaklepali jsme na ty dveře, on se na nás podíval a viděl, že jsme v ubohém stavu, teda skoro jsme brečeli, pak jsme taky už 3 dny vůbec nic nejedli. Hladoví byli. Hladoví. Já jsem se bál rodičů, že mě jako vynedají. No, ty byli starý. Josef Konta neuvěřil historce, že neznámí muži jsou uprchlíci z totálního nasazení a ti se mu pak sami přiznali, že jsou parašutisté. Josef Konta je přijal, dal jim jídlo a poskytl jim úkryt ve vedlejší stodole. Poskytl tak parašutistům zatím vůbec nejvýznamnější pomoc a jeho prostřednictvím se mohli v této oblasti uchytit. Postupně navázali kontakt s několika lesníky v okolí. Jedním z nich byl i Karel Hejna z hájovny Olovník. Parašutisté se tak zvolna chystali budovat svoji ilegální síť pro budoucí organizaci odbojových skupin. Přišel pan Kincel s panem Bednaříkem, jo. No, tak se najedli, no a popovídali, otec se ptal, jako, co jsou zač, a oni jako, že jsou ze zhora, jo. Tím jako tak naznačili, že jsou jako parašutisti, jo. Potom jako, že jsou ještě 2, 4, jo, skupina 4, který a 2, ještě jsou někde, jestli by mohli přijít všichni, jako jo. No tak otec jako jim dám souhlas, jo. No tak sem chodili, asi, já nevím, no. No, těch toho půl 2 měsíce sem chodili střídavě, že jo.
Karel Hejna potom parašutisty zavedl za Hejným Fischerem v hájovně Niva. Ten jim také významně pomohl a poskytl jim úkryt v nedalekém lesním Krmelci. To byla velká oběť samozřejmě. Až bez nich by býval nikdo vůbec nic nemohl dělat. Nejstarší dceři Hejného Fischera bylo tenkrát 10 let. To jsem se probudila v noci a tatínek se toho všiml, prostě, že na ně koukám. A mně to bylo divný, že ty lidi, který jsem chodili poslouchat rádio Londýn, tak ty jsem znala a tohle to byly cizí tváře, tak tatínek ke mně šel, tady, jak jsem ležela, a takhle mě otočil a říká, Jaruško, spinkej. Paraskupině Čolk se pak podařilo navázat vysílačkou spojení s Londýnem. První depeši vyslal radista Nedělka z podkrovního pokoje domku Josefa Conty 8. května 1944. V telegramu oznámili svoji situaci, rodící se síť spolupracovníků a poněkud předčasně pro ně žádali dodání zbraní padákovým schozem. Požadovali také dodání akumulátorové vysílačky, aby mohli vysílat z lesa. Šifrované vysílání stanice Ludmila přijala v Anglii vojenská radiová ústředna. Z výsadků, které měly toho jara obnovit ztracené spojení s vlastí, byla skupina Čolk již třetí, která se z domova ozvala. Velitel zpravodajského odboru plukovník František Moravec, jeden z autorů výsadkových operací, mohl být tedy spokojen. Kdo ví, zda myslel taky na ty Hejné a vesničany, kteří společně s jeho muži nesli riziko operace. Vysílání radiostanice z domku Josefa Conty neušlo pozornosti jeho sedmileté dcerky. Vzpomínám si, že jsem trošku tušila, že k nám chodí nějací cizí lidé, tak jsem se ptala, kdy zase přijdou, ale všechno mi to maminka i tatínek zapřeli, ale přesto, když jsem vždycky přišla ze školy a dostala jsem oběd, plný talíř polévky, kterou jsem moc asi ráda neměla, tak mi maminka řekla, když to sníš, tak něco zvíš. Tak jsem se každý den těšila, když jsem šla ze školy, že asi maminka už mi to prozradí. Tatínkovi se ptala, kdy přijde zase ten pán, co dělá ta, ty, to byl právě Nedělka, který vysílal nahoře, tak ona si toho musela všimnout, tak jsem hned říkal, no musíme dávat pozor, to ani aby ty děti tam se nesplitly, někdo něco řekli, no. Jak parašutisté rozšiřovali okruh kontaktů, vzrůstalo i nebezpečí odhalení. Pohyb čtveřice mužů skupiny Čolk ve vesnicích poutal pozornost a brzy se začalo mezi lidmi vykládat, že jsou zde angličtí parašutisté. Chtěli to vědět, ale neumějí mlčet. Lidi byli neopatrní, že jako to rozšiřovali, že tam chodějí ty a no, že už bude konec a takovýhle řeči. Zákonitě se pak objevilo několik udání. Na gestapo do Prahy tak postupně docházela hlášení o pohybu nepřátelských agentů v oblasti jižně od Kamíka nad Vltavou. Mně bylo 7 let, no chodila jsem do té první třídy. Když my jsme byli strašně malí, nebál si se o nás? No i bál. Hrozně jsem se bál, protože jsem viděl, co udělali už ve světě. Hrozně. No. No my jsme samozřejmě věděli o tom, že řekneme, že ty lidi, kteří pomáhali těm parašutistům, tak že s nimi zacházeli velmi špatně. Ale opravdu člověk na to vůbec nemyslel. No tak strach, to víte, strach, že byl, že byla válka, že to jako rozhodně to nebezpečné. Strach byl taky potom největší, když už potom se dověděl, jako, že se o tom mluví, že to gestapo, že o něj ví o těch parašutistech, jo. Potom se mluvil jako v té vesnici takhle, že jo, v těch Kozárovicích a těch Holušicích a Bukovanech, jo. No tak ten strach jako byl veliký, že jo. Tak, no a oni o tom už taky věděli, ty parašutisti, že jako gestapo
je na stopě jim, že jo, no, takže to napětí bylo daleko, daleko větší, že jo, to je pochopitelný, že jo. Jedním z těch, kteří parašutisty udali, byl i revírní Jelínek. Ten jim nejprve poradil a dal jídlo, ale pak dostal strach a po velikém váhání vše ohlásil na četnické stanici. Jo, no to byli jsme hrozně namíchnutí a já si pamatuju na Vladimíra, ten ho chtěl, já tam půjdu, já ho odstřelím. Ale naštěstí taky, že jsme teda mu toho moc neřekli, ale zdal se nám takový nejasný, takový, já nevím, měl strach. Jenom jsem jim říkal, aby byli opatrní, chytrý. My jsme si ani tenkrát neuvědomili ten rozsah toho, že nás někdo udal, jo? Ten dosah byl hrozný. Kdyby velitel Bednařík v té chvíli nepodcenil vážnost situace a urychleně se svojí skupinou opustil ohroženou oblast, bylo snad ještě možné blížící se tragédii odvrátit. V té chvíli, aniž by si to ještě kdokoliv z parašutistů nebo jejich spolupracovníků dokázal připustit, se kolem nich uzavírala past. Úder však přišel z nečekané strany. Vraťme se nyní k paraskupině Sulfur, vysazené několik minut před Čolkem z téhož letadla. O dalším vývoji událostí rozhodli právě její členové. Velitel, nadporučík Adolf Horák, 36 let, a radista, rotný Oldřich Janko, 32 let. Při seskoku u všetat na Rakovnicku zůstali jejich padáky viset na stromech a parašutisté je nedokázali sundat a ukrýt. Přesunuli se k Plzni na záchytné adresy, tam však byli odmítáni a museli se tedy ukrývat v lese. Nakonec je jeden občan, kterého žádali o jídlo, udal na četnické stanici. Oba parašutisté byli ve Zruči u Plzně obklíčení četníky. Pocit beznaděje a zejména neochota lidí ke spolupráci s odbojem naprosto podlomili jejich psychické síly. Radista Janko byl navíc nemocný a měl horečku. Oba se vzdali bez boje. Byli předáni gestapu, přesněji přímo proti parašutistickému referátu gestapa v Praze v Pečkově paláci. Do hry tak vstoupil velmi nebezpečný nepřítel. Toto pražské ústředí, určené k likvidaci parašutistů, neboli Fallschirmagenten, jak je Němci nazývali, bylo vyčleněno jako samostatné oddělení gestapa již v květnu roku 1942. O tom, jaký problém představovali pro gestapo parašutisté, může podat svědectví český policista Václav Václavík, přidělený tehdy ke gestapu jako tlumočník. No to byla nejdůležitější záležitost gestapa. Z toho měli největší vychrtené. O tom se hodně tam mluvilo a hodně, to bylo důležité tamto. Ty komunisti nebyli tak důležité, komunistické oddělení. A taky tam chodili gestapáci z těch venkovských gestap, jako z Plzně, z Budějovic, z Hradce Králové, tam chodili na ty porady a tak dále. A to vždycky se jednalo v našem oddělení o těch parašutistech. Šéfem protiparašutistického oddělení byl v té době Hauptsturmführer Willy Leimer, 32-letý ambiciózní příslušník SS. Za okupace s ním přišel do styku doktor Jaroslav Ženatý, šéf politického oddělení české policie, určeného pro styk s gestapem. Leimer byl zpočátku bezesporu fanatik, který věřil v jejich kóz, jak se říká. Byla možná i na to Leimera byla žálivost spíš, on byl ten nejhezčí gestapák na gestapu. Teda. On byl vzor arijského, a rád chodí v uniform, blňák a tak dále, hezký, a o spoustu ženských taky, oni o tom věděli. Leimera na gestapu neměl nikdo rád. Nikdo. Já mám dojem, že dokonce se ho báli. V době, kdy se do rukou gestapa dostali členové paraskupiny Sulfur, Horák a Janko, měl už Leimerův referát dostatek zkušeností z boje proti speciálním výsadkům. Sestavili dokonce celé takovéto seznamy československých parašutistů, z nichž mnozí teprve čekali v Anglii na vyslání do akce. Tyto informace byly získány především od několika zatčených mužů z první vlny, kteří zradili a začali spolupracovat s gestapem. Byl to především Karel Čurda z výsadku Out Distance, nechválně známý tím, že udal Gabčíka a Kubiše, parašutisty, kteří provedli atentát na Heydricha.
Dalším byl Václav Kindl, člen skupiny Intransitiv, kterého gestapo zatklo a přemluvilo ke spolupráci v březnu 1943. Důvody, proč tito lidé byli schopni udávat své kamarády, s nimiž v Anglii prodělali výcvik, byly různé. V případě zatčení byli vystaveni všestrannému nátlaku. Rozhodující však byla psychologická manipulace, v níž bylo gestapo velmi záludným protihráčem. Pokud parašutista projevil ochotu spolupracovat, bylo s ním zacházeno velmi dobře. Na této fotografii je například Václav Kindl na výletě se spolupracovníky gestapa. Všichni tito zrádci z řad československé armády však cítili svoji morální prohru. A proto byla snaha vyvolat u nich dojem v duchu německé propagandy, že protektorát je oáza klidu a bezpečí, v němž si nikdo nepřeje riskovat potrestání kvůli kontaktům s nepřátelskými agenty a s odbojem vůbec. Londýnská exilová vláda, která posílá parašutisty, prý nezná dobře situaci doma a vlastnímu národu tak škodí. Pro případ bezvýchodné situace u sebe parašutisté sice měli tabletu se smrtelným jedem. Při výcviku v Anglii se však počítalo i s možností, že parašutista padne do rukou nepřítele živý. Proto je instruktoři na možnost zatčení připravovali. Skutečnost však mohli stěží do důsledků předpokládat. Gestapáci byli o krok napřed. Šokovali zatčené například tím, že znali jména velitelů v Londýně, včetně jejich přezdívek, a vyvolávali u zatčeného dojem, že už vlastně nic nového ani prozradit nemůže. Jakmile se parašutista ocitl v rukou gestapa, vše už záleželo jen na něm samotném, na jeho víře ve své poslání, vlasteneckém cítění, na jeho osobnosti a charakteru. Násilí bylo kombinováno s vlídným přesvědčováním a vysvětlováním výhod spolupráce s gestapem a současně bylo slibováno, že jejich kamarádům, které udají, nebude ublíženo a stejně tak ani jejich domácím spolupracovníkům. Tomuto nátlaku byli podrobeni i Horák a Janko. Snaha gestapa v tomto případě padla na neobyčejně úrodnou půdu. Zejména Horák prozradil víc, než bylo nutné, včetně jmen skupin a parašutistů, které se teprve v Anglii připravovali do akce. Především však udal všechno, co věděl o paraskupině Chalk, se kterou společně přiletěl, a udal i přibližné místo jejího vysazení. Gestapo si nyní mohlo spojit jeho informace s udáními, která přicházela z okolí Chraštic. Horák tam byl vyslán, objížděl vesnice i hájovny a všude říkal, že hledá své kamarády, protože on sám je také parašutista z Anglie. Navštívil i Hajného Ledinského, jednoho z těch, kteří parašutistům pomáhali. Ledinský sice nic přímo neprozradil, ale z jeho řeči zrádce vytušil, že je na správné stopě. Leimer se rozhodl už déle nečekat a provedl rozsáhlou razii. Prostor kolem Chraštic a Chraštiček byl brzo ráno 13. května 1944 neprodyšně uzavřen vojskem SS. Nešťastnou shodou okolností v uzavřené oblasti uvízl radista Nedělka, který toho dne zůstal přes noc v domku Václava Šťastného s tím, že se bude pokoušet ráno navázat rádiové spojení s Londýnem, když se mu to večer nepodařil. Když ráno Šťastný spozoroval vojáky, upozornil Nedělku, aby ihned utekl. Vesničan, který šel náhodou kolem, navrhl radistovi, že jej vyvede nejkratší cestou k lesu. Radista František Nedělka byl ihned začen a vyslýchán. To vám nikdo neřekne, jak se k tomu budete chovat. To nikdo. My jsme taky měli spoustu případů, že člověk myslel, že to až se něco stane, takže z něho bude hrdina. No a bylo to úplně opačný. A zase lidi, kteří byli takový, nedal byste ani za ně šesták jako voják, nějaký voják, jo, a byli z nich hrdinové. To nemůže nikdo vidět.
jak se bude chodit, chovat, když musí někoho zastřelit nebo něco takového. Při výslechu na místní četnické stanici se nejprve Nedělka snažil hrát o čas a doufal, že se jeho kamarádi o razii dozvědí a uprchnou. Gestapáci jej zbyli a následně ho přesvědčovali, že když udá místo úkrytu zbylých členů své skupiny a všichni se vzdají, zachrání tím nejen své životy, ale i životy lidí, kteří jim pomáhali. V Chrašticích gestapáci zatkli několik desítek vesničanů a u této zdi je drželi pro výstrahu jako rukojmí. Naprostým šokem pak pro Františka Nedělku bylo, když autem pražského gestapa přijel na místo Adolf Horák, se kterým před necelým měsícem přiletěl v letadle. Citujeme z protokolu sepsaného s Františkem Nedělkou po válce. On hned na mne, ať nedělám hlouposti, že jemu se nic nestalo a nestane se ani nám, že jemu nechali všechny peníze i pistole, že pan komisař Leimer je milionovej člověk a že zachráníme životy lidem, co nám pomáhali. Přitom se zmínil o Kindlovi, Čurdovi a jiných parašutistech, kteří také žijí a vede se jim dobře. Že se nás ani moc ptát nebudou, protože on jim to už všecko stejně řekl a je toho 90 stran. Zaskočený radista Nedělka rezignoval a prozradil, že jeho tři kamarádi se ukrývají u hájovny Niva a jiného Fischera. V hájovně byla v té době jen nemocná paní Fischerová se čtyřletou dcerou. Gestapáci obklíčili prostor a když přicházel Jaroslav Fischer, který manželce nesl léky, zadrželi ho a přes jeho silný odpor ho zatáhli do této stodoly stojící vedle hájovny, kde ho surově byli. Chtěli z něj vytlouct informaci, kde ukrývá parašutisty. Přes evidentní beznadějnost situace statečný Fischer zapíral a to rozuřilo gestapáky k nepříčetnosti. Stejně hajného týral jen ze vzteku, protože informace, které jim řekl zatčený Nedělka, musely k nalezení ostatních členů skupiny Čolk stačit. My jsme byli ve škole a v 10 hodin pro nás přišel pan řídící a říkal mi, abych vzala Aničku a šli jsme domů. Ve dveřích stáli dva vojáci proti nám flintu a nechtěli nás pustit dovnitř. Tak já pořád říkala, cu hauze. Tak nakonec, a Anička vedle mě řvala, oni nás zabijou. Tak nás pustili dovnitř, ta skočila k mamince do postele. Libuška, ta u ní byla, ta byla 4letá, nejmladší sestra. Já a byli jsme u maminky v posteli. Nás vyhnali do té chodby a zůstali tam s maminkou sami a tam ji vyslýchali, protože na ní křičeli a maminka prostě nic nechtěla říct nebo neřekla ani. Tak na ní řvali, jestli nebudeš mluvit, tak tě s těma parchantama tady odpráskneme a bude to. Bylo asi 10 hodin dopoledne. Tři zbylí parašutisté ještě vůbec nic netušili a stále byli ukryti v dřevěné boudě, vzdálené asi kilometr od hájovny. Gestapáci poslali dopředu Adolfa Horáka, ať kamarády vyzve, aby se vzdali. Láďo, Josefe, jste tam? Já jsem se tam koukal, pán Ježíš, panáku, Horák je tady. Jo, no tak samozřejmě, tak jsme viděli zrada, jo. A teď nám říkal, no tak když nebudete střílet, tak zachráníte své rodiny, zachráníte svoje spolupracovníky, zachráníte i ty obce, že se jim nic nestane. Znali naše jméno, znali všechno a znali to skoro víc, jak já, jak my jsme znali sami o sobě. Tak jsme dali právě proto, jsme se shodli ty tři, jo, mezi sebou, že dáme v ruce vzhůru a budeme vidět. We'll be right back.
Tak když nás zaskli, jo, tak odtamtud nás vedli tajle s tou cestou. Gestapáci byli hrozně nadšení, samozřejmě to bylo úplně jak někde na svatbě, měli toho, byli úplně tak hrozně šťastní. Takhle jsme stáli u okna a oni je vedli. A maminka zakřičela, Ježíši Kriste, oni je vedou živí. Protože oni nám řekli, maminka, když jim říkala, pánové, mějte rozum, máme tu tři malé děti. A oni řekli, paní Fischerová, nebojte se, nás živí nedostanou. No a pak je viděla, že okolo vedou, že jo. Tím, že bychom se snad zabili, zastřelili sami nebo použili jedu, pilulku, řekneme toho jedu, co jsme měli s sebou, tím bychom vůbec na tom nic nezlepšili. Taky z tří let tam nikdo nebyl, okolo jsme nikoho neviděli taky, no tak to bylo úplně bezradný. Tak jsme na tom shodli, Bednařík a Hauptvogel taky a já, jsme řekli, no tak se vzdáme a půjde vidět. No. V této chvíli už parašutisté skutečně nemohli žádným způsobem změnit nic na situaci svých spolupracovníků, jejichž jména už gestapo znalo z výslechu Nedělky. Ten je nakonec prozradil, když mu bylo vyhrožováno, že jinak budou likvidovány celé obce. Při poválečném šetření Nedělka uvedl, co mu později řekl gestapák Freilach. Dobře, že jste se vzdali. Zachránili jste spoustu lidí a sebe taky. Těch 11 rot SS tam nebylo jen tak. Byli jsme rozhodnuti likvidovat vaši skupinu za každou cenu. Poté, co gestapo odvezlo zatčené parašutisty, odvedlo i Heiného Fischera, kterému při surovém bití ve stodole vytloukli zuby, zlomili 4 žebra a ruku. V hájovně zůstala sama paní Fischerová s dcerami. Protože jsme měli krávy, potřebovali nakrmit, tak maminka, že půjde sem pro krmení a již otevřela tady ty dvířka a vlezli jsme sem a tady to bylo všechno červené od krve, sláma červená, tak bouchla dveřma, utekli jsme domů a víc jsme nevylezli ven. Parašutisté byli převáženi do Prahy ve velkém 6-sedadlovém autě. Willy Leimer mohl být toho dne velmi spokojen. Celá akce vyšla nad očekávání hladce. Za řidičem seděl gestapák Freilach, na zadních sedadlech velitel Bednařík a Josef Kinci. Ti měli pod nohama uložen kufřík s radiomajákem Jurika, který gestapákům vydal Nedělka. Věděli, že tento přístroj strategického významu je citlivý na otřesy. Na sedadle před Kinclem vedle Freilacha seděl rotný Hauptvogel, který nebyl ochoten smířit se s tak snadnou porážkou. Hauptvogel využil ty zatáčky, kde ten vůz ztratil tu svoji rychlost. Byli jsme velmi překvapeni, pak jsme neviděli, proč neměli, taky jsme neviděli, že si nechal jednu pistoli, že měl u sebe. Herr Leimer! Rotný Vladimír Hauptvogel začal svůj poslední boj. Asi na 2 hodiny pro následovatelům zmizel. Na návrší nad vsí Zbenice se ukryl do jedné z vykopaných děr. Když se k němu přiblížil oddíl SS, parašutista několikrát na vojáky vystřelil a rozhodl se proběhnout vesnicí. On byl sekáč, co se říká po česky. Utíkal proti nám chlap. Zastaví a ptá se, jestli tu nejsou Němci. A my mu říkáme, nejsou.
Tak on se rozběh a utíkal dál a hned zápětí za ním je sesák. Ten letěl jak zběsilej, no a tak jsme uskočili a on běžel dál a teďkon jsme se podívali přes ty zahrady a teď se valila lavina vojáků. Můžete mě někde schovat? A snad by to našli, tady nejsou žádný velký baráky. Nebo... A v té rychlosti, jak to probíhalo, to ne. Myslím, že by to asi bylo těžké. No. Rotný Vladimír Hauptvogel ukončil svůj život v nerovném boji 13. května 1944. Bylo mu tehdy 30 let. In memoriam byl povýšen a vyznamenán československým válečným křížem. Postupně byli zatčeni všichni hlavní spolupracovníci skupiny Čolk. Nejprve muži, jejich manželky 14 dní poté. Lesník Karel Hejna a jeho žena a také paní Marie Fischerová. Přišel pro ní četník Šmíd v 3:30 ráno. Maminka tam s náma byla sama na hájovně a nechala nás tam, no museli jsme tam zůstat sami, prostě jí odvet. Odvet jí sem na četnickou stanici a když plakala a nechtěla nás tam nechat, tak řekl: paní Fischerová, vemte si příklad německých žen a dětí, jak ty trpějí. A my jsme tam zůstali sami tři, mě bylo 10, sestře 7 a třetí byla 4 leta. Mezi dalšími zatčenými byly manželé Kontovi z Podholušic. To jsme spali v postýlce a byl strašný řev. Štěkal náš pes Rek, babička plakala a maminka k postýlce přišla a já už byla vzbuzená a Honzík ne, můj brácha. A maminka řekla: rychle ho obleč a utečte dědovi do Kozárovic. A to byly ty Kozárovice, kam já jsem chodila do školy. Ale nebylo to nic platné, že jsme odešli, protože ty Němci, ty gestapáci viděli tu postýlku rozestlanou a prázdnou, tak se hned zeptali, kde jsou ty děti a aby je přivezli. Zatčení spolupracovníci byli deportováni do koncentračních táborů. Hajný Jaroslav Fischer byl vězněn v malé pevnosti Terezín, kde jej v prosinci roku 44 na čtvrtém dvoře zastřelil ranou do hlavy válečný zločinec Rojko. Marie Fischerová věznění v Ravensbrücku přežila. Václav Šťastný, z jehož domku parašutisté vysílali, zemřel v Mauthausenu 2. února 1945. Jeho matka Marie a sestra Kristýna zemřeli v Ravensbrücku. Přežila pouze manželka Barbora a 17-letý syn Václav. Karel Hejna z hájovny Olovník
zemřel v koncentračním táboře Mauthausen 1. dubna 1945, 10 dní před jeho osvobozením. Jeho manželka Anna přežila věznění v Ravensbrücku. Tam byla také vězněna paní Marie Kontová, ta se však po osvobození stále nevracela. Jakmile jsme se dozvěděli, že je konec války, tak se nechodilo ani do školy a já jsem pořád čekala. A pořád jsem chodila na pole s jetelem a hledala čtyřlístky a myslela jsem si, když jich hodně najdu, tak určitě se ještě vrátí. Marie Kontová se domů nevrátila nikdy. Když byla nemocná převážena domů vlakem po osvobození Ravensbrücku, vystoupila při jedné zastávce v Polích a nestihla nastoupit zpět, když se vlak nečekaně rozjel. Od té doby o ní není žádných zpráv. Po válce byla prohlášena za mrtvou. Josef Konta, jako jediný z mužů, kteří přímo pomohli parašutistům skupiny Čolk, přežil v kritickém zdravotním stavu koncentrační tábor Mauthausen. Je to ty? Tak jsem tě poznal. To je, co já říkám, vlastenectví, opravdu to byl. On riskoval všechno a věděl o tom, že ho to může stát životy ty jeho rodiny. Nechválil to žádnej, co jsem udělal. Spíš to každý hanil. No, že jsem to neměl dělat kvůli lidu, abych je neublížil, tak jsem je neměl brát. No, ale já jsem dal do nebezpečí celou obec. To říkali, že jsem to vzal kvůli penězům. Věděli, že jsou z Anglie, takže mají peníze. No. Jak tatínek vypráví, že jako lidi vyčítali, tak to už si pamatuju, to trvalo do dalších let, do 60. let, když už jsem jako byla dospělejší, tak jsem věděla, ale tatínkovi jsem vždycky říkala, aby se toho nevšímal. Ale mě víc vadilo, když jsem byla malá po té válce a maminka se nevrátila, tak jako jsem se trošku stranila těch lidí, protože jak jsem kolem nich šla, tak každý ukazoval prstem, to je ona, ta Hanička bez maminky, to je ten chudák a tak. A mě to strašně vadilo. Litoval jsem těch dětí a ženy, to jsem litoval. Potom v dospělosti jsem nad tím přemýšlela a říkala jsem si, ne, že by to bylo zbytečné, ale jako tak trošku jsem se zlobila na osud, že zrovna k nám přišli, no. Protože potom ten život jako byl dost špatný. Ale já jim nevyčítám nic. Jim ne. Vyloženě jim, protože tatínek ten prostě Němce nenáviděl, no. Tak dělal všechno pro to, aby pomáhali jim, zkrátka. No, maminka potom, když se nám vrátila, tak ta jako na to měla jiný názor, ale letama odpustila všechno. Jenom jí jako bylo líto, vždycky říkala, že se o nás žádný nezajímal. Že jsme zůstali sami prostě a bylo to. Přestože operace Čolk skončila totálním neúspěchem, nic to nemění na statečnosti a ceně oběti těch, kteří parašutisty ukrývali. Oni poskytli maximum. Další už nebylo v jejich silách. Nebyli to vojáci a proti okupační moci byli naprosto bezbraní. Přesto se rozhodli nést riziko v situaci, na niž nebyli připraveni. Tragédie skupiny Čolk, včetně 7 mrtvých, má mnoho příčin. Jednu z klíčových úloh však hrál Adolf Horák, velitel paraskupiny Sulfur. Horák byl, to byl divný člověk vůbec, jo? Divný člověk. Před válkou působil u policie a z té doby si ho pamatuje doktor Jaroslav Ženatý. Byl policejní kapitán, který byl propuštěn z policie, u nás on trošku moc pil, ale stejně byl to policajt. My se pak dozvěděli taky, že on byl alkoholik a poněvadž někomu slíbil, že
že už nebude pít a tak dále, no tak, tak mu to odpustili, ale tohle to, to byla velká chyba taky, no ale to, koho má člověk vinit, to je... Samozřejmě ty, co ho posílali, ty věděli o tomhle tom a říkali, no on má tuhle vadu, ale na druhé straně on má kontakty k těm policejním složkám v protektorátě. Sázeli na něj s tím, že ty kladné věci převažují nad těmi zápornými. Kvůli problematickým rysům Horákovy povahy s ním však někteří parašutisté odmítli letět do akce. Po vysazení do protektorátu navíc Horák zjistil, že policejní důstojník Jaroslav Ženatý, jehož přístupu na gestapo chtěl využít pro práci v odboji, byl již zatčen a stejně tak byli už vězněni i další Horákovi známí od policie. Navíc byl šokován atmosférou v protektorátu a neochotou lidí pomáhat v odboji. V době, kdy už pracoval pro gestapo, se s tím Horák svěřil své sestře. Ona říkala, Adolf, se mi zmínil o to, že kdyby byl tušil to, jak se změnilo tohleto prostředí, tak na jeho zkušenosti, na ten jeho život, na tohleto, to, co, že by určitě býval do akce nešel. Druhý člen paraskupiny Sulfur, Horákův radista Janko, také souhlasil s prací pro gestapo. Nebyl však ochoten zajít tak daleko. I on se pohyboval víceméně na svobodě a s jeho vysílačkou Pavla se gestapo rozhodlo rozehrát novou rádiovou protihru, tedy vysílat klamné zprávy do Londýna a prostřednictvím tohoto spojení odhalovat domácí odboj. Tak by bylo možno například vylákat z Anglie dodávky zbraní i dalších skupin parašutistů, na které by již na místě seskoku čekalo gestapo. Ještě před odletem do akce si však každý radista se svým kolegou, který měl potom jeho vysílání přijímat, smluvil varovné znaky, jaké vyšle v případě, že bude muset vysílat pod dozorem nepřítele. Radista Janko vyzradil po zatčení všechny údaje o svém radiovém spojení, nejdůležitější varovnou značku si však nechal pro sebe. Tu pak použil hned při prvním vysílání, ke kterému ho gestapo donutilo. V Anglii na vojenské radiové ústředně jeho vysílání přijal radista Jan Šturza. Byla to značka, ke konci on poslal dvě depeše, první depeše to hned poslal. Takže samozřejmě já jsem hned, jsme měli spojení dálnopisem s druhým oddělením, jsme byli asi 40 km od Londýna, no tak jsem to tam hned poslal, bylo mě hrozně mizerně. Protože od té skupiny se strašně očekávalo, tak s tomu jako nechtěli věřit. Přílišné podezření nevyvolala ani takováto depeše, kterou musela radista Janko pod dozorem gestapa odvysílat do Londýna. Její pesimistický text měl vyvolat dojem, že výzvy exilové vlády k odporu proti okupantům jsou marné. Velitelé výsadkových operací na Bayswater Road v Londýně tím nebyli příliš překvapeni, protože obtížné poměry ve vlasti znali. Asi za dva měsíce požádali, abych jako to znovu prověřil se stejným výsledkem. Ten Janko mě znovu potvrdil, že pracuje pod nátlakem. Mezitím se s Adolfem Horákem udála pozoruhodná změna. Jakoby si uvědomil, kam svojí zradou až klesl, vymyslel plán na útěk od gestapa. Bohužel se s ním svěřil nejobávanějšímu konfidentovi Jaroslavu Nachtmanovi. V atmosféře strachu a nedůvěry, kde každý z udavačů a konfidentů kontroloval každého, se mu to stalo osudným. Nachtman informoval Viliho Leimra a ten Horáka i Janka jako nespolehlivé a nepotřebné odeslal do věznice v malé pevnosti Terezín. Pak to mělo rychlý spát, pak tam dal jiného telegrafistu, kterého jsem samozřejmě poznal okamžitě. Ten rukopis každého telegrafistu je jiný. Je bezpečně poznám. A když teda došel z druhého oddělení příkaz, nebo zastavte odposlech stanice, tak tam byl vždycky smutek, protože všichni my jsme je znali, ty kluky. Janko byl takový, byl vynikající telegrafista, to je pravda. A byl to takový zvláštní, byl to veselý typ a než šel do akce, tak předtím se oženil a než šel do akce, narodila se mu dcera. Byla to od něho obrovská odvaha, nikdo nemusel jít.
Rotný Oldřich Janko se svým velitelem byli uvězněni v tomto speciálním oddělení samotek na prvním dvoře Terezínské pevnosti. Velitel paraskupiny Sulfur, nadporučík Adolf Horák, skončil tady, v cele číslo 7. Opět se tu setkal s policejním důstojníkem Jaroslavem Ženatým, který byl také zatčen za přípravu odbojové činnosti a byl vězněn ve vedlejší samotce. Horák se mu svěřil, že by rád napsal poslední hlášení pro velitele paravýsadku v Londýně, podplukovníka Palečka. A já jsem mu řekl, víš co, když chceš, tak napiš na něco. Já napíšu taky si pro sebe něco a nedávej to nikomu, ale dej to. Jak jsme tam měli ty kamínka, tak tam dole pod tím bylo hodně svinstva a tak dále. Nech to v tom dole a napiš, co chceš. Když to přečkáme, tak to dáme na příslušný místo. Horák tam skutečně ukryl dopis, který byl po válce předán podplukovníku Palečkovi. V něm mimo jiné píše. Ve chvíli, kdy píši tyto řádky, mohou se každou chvíli otevřít dveře mé cely k mé poslední cestě. Lituji, že mi osud zabránil vyplnit svěřený mě úkol tak, jak jste ode mne očekávali. Za zradu nechť platí ten, kdo ji spáchal. Nahlédl jsem do života našeho národa jako málo kdo jiný. Čeká vás, otče, i pana plukovníka Moravce těžká práce, od které závisí budoucnost našeho národa. Willy Laimer, ten milionový člověk, jak jej Horák kdysi nazval, pak nechal oba členy Sulfuru bez soudu popravit. Adolf Horák a Oldřich Janko byli zastřeleni 1. března 1945 na tomto popravišti v malé pevnosti Terezín. Vraťme se k zatčeným členům paraskupiny Čolk. Zatímco jejich spolupracovníci byli zatýkáni a posíláni do koncentračních táborů, se samotnými parašutisty zacházelo gestapo poměrně dobře. Byli internováni v zámečku Generálka v Praze, jakémsi speciálním vězení. To je bývalá Generálka, kde jsme byli uvězněni, všichni tři. Měli pro Němce totiž větší cenu. Nové informace už prozradit nemohli, ale jejich vysílačka Ludmila mohla posloužit nové radiové protihře. Parašutisté na oko se spoluprací souhlasili. Také však neprozradili svoji důležitou pojistku, jak informovat Londýn, že vysílají v zajetí. V případě skupiny Čolk to byl způsob geniálně jednoduchý a prakticky neodhalitelný. Z Londýna se v jedné z depeší měli parašutistů dotázat na nějakou skutečnost z výcviku, například kdo vás učil šifrovat. Jestliže budou parašutisté v zajetí, mají odpovědět správně. Pokud budou na svobodě, odpoví chybně. Londýn skutečně prověřovací otázky odeslal a radista Nedělka udal správné odpovědi. Gestapo tyto údaje z výslechu většinou znalo, a tak správné odpovědi nemohly způsobit žádné podezření. Před protihrou Seny, jak ji Němci nazvali, tak radista Nedělka v zárodku Londýn varoval, aniž by to gestapo tušilo. U mě vždycky bylo svědomí, jo? Abych měl to čistý svědomí. A tím právě to bylo to nejdůležitější pro nás, to vysílání, jo? Ale že věděli, že jsme pod tlakem, že To bylo to ESO. Já vám řeknu, to jsme si pak když přišel Nedělka zpátky z toho vysílání, až oni ho tam vždycky vozili sami, tak to bylo, to jsme měli takovou radost, no, nesmrtelnou radost, no, zaplať pán Bůh, no. Přes toto zjevné varování však reakce londýnského vedení nebyla tak rychlá a jednoznačná a málem došlo k tomu, že by podle žádosti v jednom z fingovaných telegramů gestapa byl parašutistům poslán padákovým schozem další materiál a vysílačky. Letadlo s materiálem dokonce už vyletělo, ale vrátilo se, aniž by byl kontejner schozen. Okolnosti případu dodnes nejsou plně objasněny. Zdá se však, že vedení na Bayswater Road, především plukovník Moravec, nechtělo ihned přiznat likvidaci další skupiny. Spojení se stanicí Ludmila však vedli s takovou opatrností, že tato protihra gestapu nic nepřinesla. Gestapo samozřejmě přemlouvalo parašutisty také ke spolupráci jako konfidenty. Nabízeli nám svobodu a byty a ženský, já nevím co ještě, toto naslibovali spoustu a my jsme říkali, ne, tady už s tím vysíláním, to je moc, to už je moc,
to vám musí stačit. Nabízeli jak diví. Nebuďte blbí, podívejte se teda na takového horáka, pane. Jo, jenom mluvili, to bylo zajímavé taky, že jenom mluvili o Horákovi, nemluvili o Jankovi. Gestapo však ani poté neposlalo zatčené členy skupiny Čolk do koncentračního tábora. Je pravděpodobné, že Willy Laimer, který netušil, že se parašutistům podařilo Londýn varovat, jim důvěřoval a chtěl je ještě nějak využít. Já myslím, že jsme je tahali za nos až do poslední minuty. Tři členové skupiny Čolk, velitel Bohumil Bednařík, František Nedělka a Josef Kincl se tak dočkali konce války. Velitel Bohumil Bednařík byl v souvislosti s neúspěchem operace Čolk po válce vyšetřován. Později odešel z armády a vrátil se k povolání učitele. Ještě dlouho poté se o něj zajímala Státní bezpečnost. František Nedělka se záhy po osvobození odstěhoval do Anglie. Po únoru 1948, aby se vyhnul represím proti západním vojákům, Josef Kincl emigroval. Přes hranice jsem šel do Německa a pak z Německa do Jižní Ameriky. Já jsem vyučený číšník, tak jsem vždycky dělal číšníka, jo. Josef Kincl později pracoval pro velké letecké společnosti jako manažer palubního stravování. V American Airlines tam měla, v Bogotě tam měla leteckou kuchyň, která taky zásobovala různé aerolinie, jako Air France, Land Chile a tak dále. Tak jsem tam dělal ředitele. Ten život to má, to je boj a to se musí bojovat. Velmi důležité je, aby člověk měl cíl v tom životě a šel za tím cílem. Materiály skupiny Čolk dnes leží v archivu a mezi řádky jejich listin můžeme bezvýsledně hledat spravedlnost dějin. Můžeme analyzovat osobní zodpovědnost, okamžiky rozhodnutí, stovky pro a proti. Najdeme jen jedinečné a neodvratné lidské osudy, niž každému musíme ponechat jeho jediného soudce, vlastní svědomí.